říkal. To asi bylo. Takže čas lidi, my jmenujeme Flakys a... Proč máme jiné oblečení? Co se to děje? Moje kamera? Co? No, asi se nic nestalo. Tak. Já tě zastřelím. Ne, nedělej to! No! Jau. Oh. Kde to jsem? Co se tu děje? Musím asi zmizet. No a tamhle je kamera, která mě natáčí. Jak se odsud dostanu? Ach jo. Ještě tam byl ten hamburger, abych se dostal ven. Tak, a teď musím zmizet. Ale tady možná bude omlek. Tak jdem. Tady nic není. Pane bože. Ani tady... Ne, bože. Ach jo, tak. Kdo jsi? Kdo jsi? Pane bože. Ty jsi ten, který mě zastřelil. Jo. Odlož si zbraň. Ne. Nemáš žádnou moc. Ale mám. Oboj se. Znám se. Udělám, co budeš chtít. Tak pojď. Ty zbraně nebyly náboje. Obaj se. Tak, a ty už se nezvedneš. Obaj se. No, bezva, ale pořád jsem tady. Tohle nebyl jsem. To křeslo takhle nebylo. Něco jsem musela ještě změnit. No a co? Nůž, ten tam nebyl. Možná se dík tomu může dostat ven. Bolí mě hlava. Tak, a teď se dík tomu může dostat ven. Ne, pojď. Dobrý. Dobrý. Jo. Tak, a teď se musím dostat ven. Možná tu. Jo. Bolí mě hrozně ta hlava. Co to na hlavě? Co to je? Jo. To je krev? Jo. Ale jak? Nejde cestu. Rychle. Co zase ty? Jo, představ si. A ty už mám načínat. Tenhle ovladač. Když zapnu tohle tlačítko, tak vyšli do světa robota, kterého za týden celý zničí a přežiju jenom já. Je to úžasný. To se ti nikdy nepovede. Právě se mi to povede. Dej se. Tak. Jak